Hector Barbossa se stihl během svého života vyšvihnout z chudého námořníka na jednoho z nejbohatších pirátů. Kdo ho ale připravil téměř o vše? A proč se Barbossa rozhodl obětovat svůj život? Minule jsme příběh kapitána Barbossy opustili u Chanco. Hector tam dostal Jackův kompas, který místo severu ukazuje směrem k tomu, po čem člověk nejvíc touží. Barbossa byl ale čarodějnicí zároveň varován, že by stačilo, kdyby zůstal na souši v bezpečí před Salazárem. To však Hector ale razantně odmítl. Jsem pirát. A tím vždycky budu. Jak můžu ubránit to, co mi patří? Barbossa se tak s celou posádkou na pomstě královny Anny vydal na moře, kde se ale rozhodl, že nebude vyčkávat, protože by je nemrtví během chvilky všechny povraždili. Za pomoci kompasu se tak loď dostala až k nemrtvým, kteří ale byli s tichou máří připravení pomstu během chvilky rozdrtit na kousky a spečetit tak osud celé posádky. V tento moment ale Barbossa zakročil. Kapitáne Salazáre, vy prý hledáte Jacka Sparrowa. Salazar, který se chtěl Jackovi pomstít, zastavil máří a se svými muži seskočil na palubu pomsty. Tam si pak vyslechl Hectorovu nabídku, během čehož se nezdráhal přikázat zabít řadu pirátů. Nakonec se ale přece jen oba kapitáni domluvili a přeživší část posádky pomsty královny Anny se tak přesunula spolu se svým kapitánem na máří, která vyplula s Barbossou za Jackem. Hector totiž slíbil, že výměnou za svůj život najde Armandu Salazarovi muže, který ho ovšem před lety připravil. Ve skutečnosti ale plánoval on sám najít trojzubec a zbavit moci Salazára, který připravil téměř o vše právě Barbossu. Složitých plánů ale bylo dost a máří se přibližovala k umírajícímu Rackovi, kterého vlastně ani většina jeho posádky nepovažovala za pořádnou loď. Barbossa získal nějaký čas tím, že nechal Salazára mu převyprávět celý příběh o jeho střetu se Sparrowem před lety a i díky tomu na poslední chvíli uviděl loď, kterou pronásledovali. Tam, kapitáne, tam! Já to věděl. Barbossa se tak s některými ze svých mužů vydal na ostrov, kde k Jackově velké radosti překazil jeho svatbu s Beatrice a osvobodil ho od gengu vepře Kellyho. Posádka umírajícího Racka totiž Jacka, Karinu a Henryho vyložila právě u tohoto ostrova, protože jim začalo být jasné, po kom vlastně nemrtví jdou. Mohlo se tak zdát, že skupinka pirátů z posádek Jacka a Hectora uvízla na ostrově, ale díky černé perle v lahvi, kterou u sebe měl Jack a díky Tritonovu meči, který zase držel Barbossa, se podařilo osvobodit perlu a piráti tak začali unikat nemrtvým. Teda začali unikat hned potom, co si Jack s Hectorem ujasnili, kdo bude vlastně kapitánem. Loď může mít jen jednoho kapitána. Zas ta potvora. Perla tak jako jediná schopná loď předstihnout máří vyplula od ostrova. Barbossa nechal přivázat Jacka, Karinu i Henryho a nejprve se sám pokoušel zjistit, kudy k trojzubci. Poté, co uviděl v dálce máří, ale přece jen podvolil a nechal Karinu s Misovou, aby určila směr, kterým se vydají. Během jejich rozhovoru ale zjistil, že Karina u sebe má deník Galilea Galileiho, což je zápisník, který byl kdysi jeho majetkem. V tento moment Barbossa zjistil, že Karina je doopravdy jeho dcera a diář zanechal právě jí, když se rozhodl jí jako dítě opustit. To vše potvrdil i Jackův kompas, který Hectorovi neukázal Poseidonův trojzubec, ale právě Karinu. Tohoto návalu emocí si ale pochopitelně všimnul i Jack. Tak uzavřem dohodu, jinak se jistá slečna může dozvědět, co nám teď oběma docvaklo. Hector Jackovi řekl o tom, jak Karíny matka Margaret Smithová umřela a Hector se rozhodl nechat svou dceru v siročinci spolu s deníkem. Doufal, že Rubíny usnadní život, ale nečekal by, že místo toho Karínu zavede zpět k němu. Jack se rozhodl, že začne Barbossu vydírat a začal po něm požadovat například 216 sudů rumu, aby nevyzradil toto tajemství Hectorově dceři. Tento moment ale přerušil opičák Jack, který Jacku Sparrowovi zacpal pusu a loď tak mohla plout nerušeně dál. Teda mohla by, kdyby se poblíž neobjevila loď britského královského námořnictva Essex. Všichni muži na obou plavidlech se připravili na souboj, ale ten přerušila trošku odlišná loď. Tichá máří se na vodě prohnula a během chvilky rozpůlila Essex a obě půlky se dál rozlítly řadou výbuchů tak, že nikdo neměl šanci přežít. Perla tak sice unikla souboj s Brity, ale teď ji čekal nesrovnatelně náročnější soupeř. Nemrtvý. Ti během chvilky dohnali Perlu a začal souboj do posledního muže. Karina zůstala za kormidlem, Salazar se vydal i hned za Jackem a Barbossa se snažil ubránit loď proti přesile. Tomu nepomáhal ani fakt, že pana na přídi máří ožila a také se zapojila do souboje. Piráti tak pomalu prohrávali, ale na obzoru se objevil ostrov, který hledali. Perla tak vyplula směrem k němu plnou rychlostí a nemrtví se začali stahovat na svou loď. Ti, kteří to nestihli včas, se pak rozpadli na prach.
Spolu s nemrtvými na Máří uváznul i Henry. Jedinou šancí na jeho záchranu bylo ale získání trojzubce a tak se Barbossa, Jack a Karina vydali na ostrov. Karíně netrvalo dlouho a podařilo se jí zjistit, že kameny, které zdobily ostrov, jsou odrazem hvězd na nebi. Rubín z deníku, který podal Barbossa se slovy, ať to udělá pro svého otce, tak dala Karina na místo, kde v obdobném rubínu kousek chyběl. Souhvězdí, které se na ostrově rozzářilo, nebyla jediná věc, která se pak začala dít. Rozjasnil se také trojzubec na dně moře a voda okolo něj se rozestoupila tak, aby bylo možné se k němu dostat. Do této pukliny sklouzli Jack s Karínou, ale Hektorovi se podařilo udržet na ostrově. U Poseidonova hrobu se pak k pirátům připojil Henry posedlý Salazárem a začal tak souboj, kterému dlouhou dobu dominoval právě nemrtvý kapitán. Nakonec se ale Henrymu podařilo Poseidonův trojzubec zničit a tím i zlomil všechny kletby moře. Ze Španělů se stali lidi, ale pominula tím i magie, která držela vodu rozestoupenou a puklina se tak začala pomalu svírat. Během těchto událostí na dně se už ale stihl Barbossa dávno vrátit na perlu, se kterou vyplul až na samý kraj průrvy a spustil se dolů na kotvy, aby zachránil piráty, ale hlavně svou dceru Karínu. Na kotvu se nakonec úspěšně dostali všichni z posádky, ale připojil se i Salazar a dva jeho námořníci, kteří se pokusili také zachránit. Během cesty nahoru Karina uklouzla, ale naštěstí chytil Barbossa. Přitom ale odhalil tetování, které měl na své pravé ruce. Bylo identické s tím, které měl Galileo Galilei na svém deníku a Karina tak konečně pochopila, že tento pirát je jejím otcem. V této hektické chvilce stihl tak alespoň Hektor své dceři sdělit, co pro něj znamená. Řekni mi, kdo jsem! Poklad! Šťastné chvíle ale netrvaly dlouho, protože se Salazar se svými muži blížili Karíně víc a víc. Hektorovi bylo jasné, že by Karínu během chvilky dohnali a to, co se rozhodl udělat, vytušil také Jack. Ten tak šikovně nohou vyndal Henrymu z pochvy meč a spustil ho dolů Hektorovi. Barbossa ani chvíli neváhal, pustil se řetězu od kotvy, chytil padající meč a zabadl ho Salazarovi do zad. Zachránil tak sice posádce Černé perly život, ale výměnou za to obětoval ten vlastní. Zbylo mu tak posledních pár chvil, během kterých se mohl podívat na svou dceru, než ho stejně jako Salazára pohltilo moře. Barbossa byl sice po většinu času Jackův nepřítel, ale i tak Jacka zaskočilo to, co se právě stalo. Karina sice Hektora neznala takovou dobu, ale od momentu, kdy zjistila, kdo je jejím otcem a ztrátou tohoto muže jí dělilo jen několik desítek sekund. Tři zaražení piráti se ale v bezpečí dostali na palubu Perly, kde si po chvíli i ostatní uvědomili, že se Hektor obětoval, aby je zachránil a obětovali mu tak chvíli ticha. To je život, Hektore. Opičák Jack také pochopil, co se stalo a stejně jako posádka uctil památku svého pána. Nezůstal ale sám, protože se nakonec rozhodl, že jeho novým pánem bude právě Jack, který také stanul za kormidlem Perly. Karina byla v slzách, ale po otci zůstal aspoň deník Galilea Galilei. Mnohem důležitější ale byla památka na otce. Barbossa se vypracoval z chudého chlapce na poměrně mocného námořníka a ještě mocnějšího piráta, který patřil mezi ty nejbohatší. Mohlo by se tak zdát, že zemřel v moment, kdy v životě neměl nic, ale opak je pravdou. Zemřel v moment, kdy našel to, na čemu ze všeho nejvíc záleželo. Karinu Barbossovou.